Tentokrát se podíváme na Spolu, respektive na ODS, a sice na Petra Fialu. Dobře. Takže o čem mluví v následujícím příspěvku? Vás možná po dlouhé době někdo viděl si to sako vůbec sundat. A jaké to bylo? Já to jsem měl buntu sportovní. Dokonce. A dokonce sportovní boty, žádné polobotky. Wow. Taky to bohužel víš. Já vím, ale to bylo, ty vole. To bylo dokonalý, jakoby. Já nevím, no. Já jsem tak strašně dlouho neměla takovou radost, tak když jsem to viděla. Jako to je člověk, který prostě furt čelí nařčením, že je prostě jenom pro bohatý a jenom pro úzkou skupinu lidí. Takže aby prokázal, že jeden z nás. A že jako ví, jak se chová běžný člověk. Tak vole, on jde na ještět a jde tam v polobotkách a v košili normálně ten člověk. Jo, ale pozor, před summitem si sundal sako. To teda musí... A to je vtipný, jak všichni ti tam prostě jako s flaškama prostě a s ručníkama fakt jako na to připravení. A ten člověk tam vole jde v polobotkách mezi nima prostě a on dostal na konci ještě... Bude to doplňující otázka? Ne. Vole certifikát, že to vylezlo. Speciální olympiáda, rozumíš? On dostal diplom. On dostal takovýhle diplom. Prostě, a to dostali 7letý děcka, když tam vezmeš, ne? Jako delfínek Petr Fiala, prostě. Malý horolezec jménem inženýr Petr Fiala, CSC, vole. Vystoupal na ještět a byl moc statečný a jednou neplakal. Ne, ale tak to je jako furt lepší, kdyby se slíkal na ještědu, než na internetu, že jo? To asi jo, no. Furt to jako že víš co, no. Na druhou stranu, víš co, ty vole, myslel přitom na Václava Klause? To mě napadlo teda jako, taky, jako že no. Václav Klaus to sledoval, ty vole. Díval se, otevřel si ten internet, nebo mu Weigl otevřel, vole, říká. Weigle, podívejte se, odlezen na ještěd, já byl na Sněžce. To je sračka. No. To je tam jako, malá že, sračka. Jakože on přemýšlel, že třeba opravdu přemýšlel, že půjde na Sněžku, že jo? Ale pak říkal, ty vole, tam byl otec zakladatel, to je blbý, ty vole. To je blbý. V těch polobotkách nevylez, no. Víš, co bylo vtipný, kdyby tam zítra měl z ještědu fotku Zeman a ty turistický boty měl, jo? Ty vole, jenomže Zeman, ty vole, měl fotku, vole, no. Z Vysokých Tater, kde ho zachraňovali ty policajti a měli, vole, a to je fotka, která mi jako opravdu vehnala spoustu otázek, vole, do té části hlavy. Protože to bylo o tom, že on někde říkal, že se zapomněl ve Vysokých Tatrách a musel ho tam sundávat policajti. A on je na vozejku. Mm-hmm. Někde, vole, na nějakým horským hřebenu. A vedle něj jsou dva slovenský fízlové. A ta otázka je, jak se tam kurva na tom vozejku dostal. Protože on to na tom vozejku nevyjel, to nejde. Teďko, jestli jako tam za ním někdo ten vozejk vytáhl, vole. Pak se ho tam na něj posadil, vole. A pak ho tam nechali zlomyslně. Redaktoři České televize ho tam vynesli. Jako za tohle by měl dostat diplom, ty vole. A to je nějaký nedávnej vývoj? No jasně. To se to mě taky úplně nevím. Nicméně já vám ještě pustím zbytek té reportáže, protože tam uvidíte ten diplom mimochodem. Já zase tak konzervativní nejsem. Návrat z dovolené znamenal pro premiéra začátek kampaně ke krajským volbám. V podvečer premiér vystoupal na liberecký ještět. Narážím na to skrze váš výšlap na ještět, kde vlastně vás možná po dlouhé době někdo viděl si to sako vůbec sundat. Jaké to bylo? Já to jsem měl buntu sportovní. Dokonce. A dokonce sportovní boty, žádné polobotky. Spolu jsme šli na vrchol a vyšli jsme až na vrchol, takže... A to je fakt malý šťastný dítě. Je to malý šťastný Peťa. Tomuhle tomu bychom jako neměli se smát, protože ten člověk je poprvé od té doby, co dělá premiéra, opravdu šťastný. Ten jako, ten tam stojí s tím diplomem a říkal, ty vole, já jsem měl dělat tohle. Já jsem měl prostě chodit nahoru a dolů a nahoru a dolů. A vždycky nahoře dostat diplom. Tohle mě opravdu bavilo. Takhle šťastnýho z toho neviděli nikdy, reálně nikdy. To bylo ODS, pojďme k TOP 09, doplňující otázka. Pekarová Adamová si ve Lvově prohlédla. Je to něco smutný, to má něco smutného, no. Kráter po raketě. Rozstřílenou tu školku. No, ano, je to no, tak, no, prostě děkuju vám moc, díky. Tak já myslím, že tam neděláš, ty vole, takovou hrůzu. Jako zoo, nebo jako... Lva! Lva! Ve Lvově! Jedna koza, víš co, to jako... Ne, ale já jsem si ještě vzpomněla k tomu Fialovi, protože tohle je smutný, dej to pryč.
To já nemůžu, protože pak je tam další zadání. Ach jo. No ale on teda kromě toho, že zahájil svoji kampaň na Ještědu, tak ji hned potom pokračoval a zahájil ji v Ústí nad Labem. Což mě přijde hodně fascinující, že někdo z ODS zahojuje svoji kampaň v Ústí nad Labem. Jakoby, kdo je tam volí, jestli jsou to jako manažeři z Jsou majitelé Lidlu. Těch baráků pro ty chudý lidi, že jo? No, ale jakoby, co tam dělají, jestli tam jako jezdějí smát chudým lidem, jestli mají jakoby ghetto safari a jsou tam prostě v tom jeepu, kapriolet jeep a prostě koukají. A ty nedostaneš dávku, a ty nedostaneš dávku, a ty nedostaneš dávku. Hele, a to je furt dobrý, protože pak tam přijede Okamura a ten ty lidi střílí z toho. No, a pak tam přijede Pekarová a Adamová a říká, to je ale smutný. Já se nebudu fustit třeba 15 let, jako tam nežije nikdo, kdo má peníze. Já tam jedu zítra a studovala jsem tam 8 let. No jako říkám, jakoby toho tam volej manažeři z Lidlu, jako víš, jako moc ne, no. Tak třeba to jde změnit, jo? No. Že zabije ty chudý a jako nechá tam jenom manažery z Kaufla, jako jak supermarketu. Jak si tam ty rozhovory, tak to nefungovalo, jak lidi říkali, já vás nenávidím úplně na tyhle pěkné věci. A tak to byl celý smysl, proč Rakušan jezdil do takových žump, jako je Přerov, že jo, třeba. Protože to masochista a chce, aby mu lidi ubližovali a nedávali. Myslíš, že kvůli tomu tam jel, jo? Mě zajímají procenta, já se nemám rád. A tak jsem tady. Pojď do mě. Pojďme dál, to je... Podíváme se ke komunistům, tohle je taky další. Poměrně jednoduchý zadání. Někdo pařil na oslavě Jany Bobošíkové sklenka a cigárko s šéfkou komunistů Konečnou. Miloš Zeman! On to viděl taky, jo, nevím. To je asi... Je to tak. Ježíš, ale něco je říct odpověď a něco je říct vím, že jo? To je, a on to viděl. On to řekl vím. No, vím, protože ale já jsem to ta, fotka je, ta fotka je legendární a dej navíc... Dej nám každému bod, ale jako čtyři no, body. Ne, každému bod. Zabavlo, ne? Ale navíc jako tato na té fotce je toto. Ale takhle, jednak. Mě u té fotky napadlo pár věcí. To bylo na Letenském zámečku. Tohle to je fotka, kterou udělali klasicky paparazzi, v tomhle případě Inesu na dlouhý sklo, že jo, aby prostě někoho nabrali. Ale jako z mý zkušenosti, mejdan, ve kterým je většina důležitých lidí na balkóně a kouří, je ten nejhorší mejdan, který existuje. Tam uvnitř je ta samotná Bobošíková. Já přemýšlím, kam kurva všichni šli, vole. A na tom balkóně, vole, tam všichni vyhulou, tam je prdel, že jo, tam je jako Miloši, vole, řekni nám vtip, ty vole, řekni nám, jak jsi se ztratil v Tatrách, vole. A tam, vole, on vypráví historky, ty vole, a tam ta Bobošíková, vole, pije, vole, ten, tu bohemku, vole. Říká, kde jsou všichni. A to je taky někdo známý, ne? Ta černovlasá ženská s tím... To je paní... Ona má takový divný jméno. Parkanová? Ne, ona má divný... Ne, to není ona. Režisér slovenský. Jo, režisér. Jakubisko. Diana Horvátová Jakubisková, ano. Takže to byla jakože celkem fakt jako celebrity party. Kde je za tím balonkem? No to je Jakubisko, vole. Jiřina Bohdalová? Ten je mrtvej. Teo? Jo, ale za balonkem. Já jsem přivezla mrtvolu svého manžela, dej teď za balonek. Jsem si říkal, že se nerozumě tady s Milošem. Ať se Miloš nemusí dívat na tu mrtvolu. Já ho nosím všude sebou, my na něj potřebujeme vyčerpat ještě nějaký eurymážis na další film. Dívej, jak si na něho Zeman otáčí, svůj k svému, svůj k svému. Ty vole, vypadá docela dobře. Vypadá velice dobře. Na to, že jste mrtvý, pane Jakubisko. Ne, ale musíte takhle musíte říct, že Kateřina Konečná s cigárem vypadá prostě sexy. Jako sorry, fakt jo. Ženský s cigárem, vole, to jsou 70. 80. leta francouzská kinematografie. Ženská si ráda pustí cigáro a najednou to vypadá... To jo, ale ty ženský s cigárem v 70. měli 20, jako to Kateřina Konečná. On je produkt 70. Navíc, let. Ona, když má takhle v puse to cigáro, tak nemůže mluvit. To znamená, nemůže říct žádnou z těch píčovin, který normálně říká. To je sexy. A to je jedinej sexistický vtip, který opravdu můžeš říct. Já jsem tě teď neposlouchala.